vážení hosté, opět jako každý předešlý pořad Zádrhel. Jaroslav Suchánek a Miloslav Šimek tu zkrátka nejsou. Kde jsou, nevím, takže to všechno spočívá na mě. Leč já jsem připraven. Vítám všechny hosty ve studiu, vítám diváky u obrazovek. Nevítám zmíněné průvodce pořadu, protože se někde, lidově řečeno, zakecali. Ale využiju naskytnuvší se možnosti, abych vás seznámil s jejich soukromím. Jak se říká, trochu klepu nikdy neuškodí. To vám šel jednou Jaroslav Suchánek po národní třídě. Děkujeme ti. Děkujeme ti, dobrý muži. Hezky si sedni na svý místo. Jdi, kam patříš. Kukaně, ty si nás chtěl vystranit z pořadu, vy. No taky nic jiného byste si nezasloužili. Přijdete v půlce pořadu, pozdě. Přišli pozdě. Platili jsme za tebe pokutu, tady máš ústřižky, víš. Špatně si zaparkoval auto. Máš to vyřízený, nemusíš na okrsek, víš? No. Říkali, že takhle široký auto prej dlouho neviděli. Začni, Ardo. Vážení přátelé, tady ve studiu, jak jste docela určitě viděli, už panuje tak trochu napjatá atmosféra, protože všichni soutěžící nevědí, jakou otázku vlastně dostanou. To bude dnes zajímavé. No, otázku dostanou, to víte, z minulých pořadů, přesně s úderem gongu, kdy přesýpací hodiny zahájí svoji sypkou činnost. Ano. Zdržujete pořád. Suchánek se známý publikum a diváky z pravidly soutěže. Ano, jenom krátce pravidla. Ten, kdo odpoví dobře na první soutěžní otázku, stává se učedníkem humoru. Kdo odpoví dvakrát úspěšně, stává se tovarišem humoru. A komu se to podaří třikrát, ten je mistrem humoru. Správně. Nemyslete si, postavení soutěžících není nijak jednoduché. Mají to vlastně těžké. Můžete si to zkusit ostatně u svých obrazovek. Zkuste si odpovědět v rychlosti na zadanou otázku a odpovědět dobře. To skutečně není nic lehkého, vidět. Ne, to vůbec není nic lehkého. Vážení přátelé, tady naši soutěžící, a vy to pravděpodobně už dobře víte, jsou rozděleni do dvojic. Každá ta dvojice bude odpovídat zvlášť a každá dvojice má pochopitelně úplně jinou zajímavou otázku. Ano, to je správný. Vždycky vlastně chtěl si něco to ničit. No jistě, listárna, nezdržovat. Listárna, teď jsem to chtěl říct, ty jsi se nadechoval, tím si mě splet. Adriana bude tak laskava, přinese nám košíček z listy. A dnes je ten košíček náležitě těžký, že? Tak, Adriana. Ano, gentleman, Dožíček pomůže. Jako vždy nahlédneme do vašich dopisů. Toničku, prosím tě, jeden dopisek vypadl, dej ho ještě dovnitř. Nebo už mě, dej, děkuji ti pěkně. No, podívej se. Já bych vám měl, vážení přátelé, přiblížit otázku, kterou jsme posledně dostali. Ta otázka zněla. Před začátkem promítání v kině k vám přistoupí neznámý muž, ukáže na vás a řekne nahlas vaší manželce. Pani, jak můžete chodit na veřejnost s takovýmhle zjevem? No, takže moment, já se to podívám a tady máme napsáno, jmenuji se Vilém Čulík a nedělal bych nic. Jsem si totiž vědom toho, že jsem mimořádně hezký. Ve vesnici se za mnou točí nejenom ženy. Čulík je ZD, svornost, že toho. Ano, tady já jsem nahmátl hezkou odpověď. Ivan Huml z Náchoda napsal, v takové situaci bych nepoužil nikdy nůž, ačkoliv jej pořád pro každý případ nosím, ale utrhl bych útočníkovi energicky knoflík v pase u kalhot. Muž, který si musí držet kalhoty, je prakticky bezbraný. Právě zaráží, že Huml se potom podepsal Vítek Šebek, Fruta Mochov. To už je jeho věc. Mezitím jsem se sklonil, abych našel poslední lístek. No tak to přečti, když už si to vytáhl. Jak to vyměnil, ne? Ne, to nevyměnil. No, aspoň uvidí objektivitu diváci. Váš pořad se mi vůbec nelíbí. No, to bude extrémista. Vy to ale stejně nepřečtete. My to čteme. Pošlete mi tedy alespoň fotografii Karla Gotta. Luboš Žbírka, Ústí nad Labem. Stačí, to úplně stačí. To byl výběr, to se vám povedlo. Vy se vás představte první soutěžící. Samozřejmě představíme první soutěžící. Seďte ještě, chlapci. Toničku, odnes košíček. Co si přines, musíš uklidit. Buď rád, že je to dneska košíček. Ještě jeden vypadl. Tak, nezdržuj, Toničku.
Vítáme tedy první dvojici soutěžících. Teď je ta chvíle, kdy nastupujete. Můžeme uvítat i potleskem, aspoň je povzbudíme. Můžete nám prozradit své jméno? Jiří Malý. Jste poprvé v naší soutěži? Ano, zaplať pánbu. Já vám přeju hodně štěstí. Jste odkaď? Přímo z Prahy. Z Prahy jste, tak jste to neměl daleko. Doufejme, že nejste tedy vysílen, bude se vám dařit v soutěži. Můžeš ano, vyspovídat jeho dovolte, kolegu. Dovolte, abych kladl podobné otázky jako Slávek. Jste odkaď? Z Prahy. Tentokrát to nemusíš Prahy. Kopírovat tak docela. Dříve z Kolína a teď už z Prahy, abych ano. se blíže dostal na hvězdné nebe. Ano, Kukovi. My vám tam pomůžeme. Vy jste Petr Daniel, vás ano. si dobře pamatuju podle kravaty. Vy už jste tady byl posledně, že? Ano, já mám jenom jednu. Takže jste učedník humoru a když se vám bude dařit, stanete se tovarišem humoru. Držíme palce oběma. Já taky držím palce oběma. Ne? Ano. No jistě, jistě, vážení, ale zapomněli jste na porotu zase. Co, na koho jsme zapomněli? Na porotu. A proč bychom zapomněli na porotu? My jsme ji nechávali chvíli v klidu. My jsme věděli, že má no. přijít teď porota. No, je... porota je tady, rozhlédne se, oddychne si a my ji teď představíme. Vážení přátelé, dovolte, abych vám představil naši porotu. Prvním porotcem je oblíbenec diváků, tedy muž, kterého jste si svými hlasy zvolili. Je to Otakar Myslivec. Porotce tedy číslo jedna, porotce číslo dvě, respektive porotkyně, herečka Lída Roubíková. A na třetím postu sedí další porotce, herec Vlastimil Bedrna. Ano, a vážení, už tváře našich porotců ukázali, že jim je všechno jasné. Je vám všechno jasné, pochopitelně? Vůbec nic. Nic vám není jasné? Rádi vysvětlíme. Prostě vy máte dát hlas tomu soutěžícímu, který se vám více líbí. Mně se líbí oba. Ano, jsou to švarní hoši, ale tady nejde ani tak o oblečení, o vlasy, o vzhled. Tady spíš o odpověď. Odpověď budeme hodnotit. Chápu. Tedy jenom u jednoho, ano? Chápu, ano. To jsem tak, rád, děkuji vám. Já potom půjdu k vám, vyberu lístečky. Vy máte totiž dva lístečky a na každém tom je jedno jméno, vidíte to dobře, a lísteček se jménem toho, kdo se vám víc líbí, ten potom přijde ke mně. Dobře? Ano, Vlastimil Bedrna správně pochopil. Správně pochopil, předvádí nám. No a začínáme losovat, losovat začínáme. Vždycky nám skáče do řeči, není tady zbytečný, nech se si odskočit někam. Právě jsme chtěli losovat. A právě jsme totiž chtěli... takhle, vždycky, můžu to říct, Jado, vždycky bývá jeden zvýhodněn, protože odpovídá jako druhý. No to tak bývá i v životě, že někdo je zvýhodněn a jiný to má těžké. Moment, okamžik, to sem nepatří, jeden losuje. No, teď losujeme, no, tak... My jsme právě chtěli říct, že vždycky jsme si vymysleli nějaké zvláštní losování. I tentokrát mám vynikající nápad. Máš nápad? Ano, perfektně. Když ho napsal do scénáře, že, tak kde pak mám tady. Podívejte se, co vidíte, je to dětský pitlík. Ano, ještě z dětství Jaroslava tedy, Suchánka, který si kuličky schoval a teď nám je přinesl. A já mám pro soutěžící jednoduchou otázku. Každý z vás odhadne, kolik je těch kuliček pitlíku? Vy říkáte? 42. 42. Ano, vy začínáte, vy budete soutěžit jako druhý, my potom přepočítáme, kolik těch kuliček. Spravedlivé losování také. Teď bychom mohli zadat otázku. Prosím, je nevadí připravena? Totoníčku. Souhlasím, tak je to v pořádku. Jsem rád, že souhlasím. A teď prosím, chvilka napětí. Slávek, čte. Můžu to, já si to přeskobrtám napřed. Jste pod pantoflem, vaše žena je nesnášenlivé, prudké povahy. Při výbuších vzteku rozbíjí zásadně keramické nádoby. Jak se zachováte? Ano, a vy přemýšlejte, jak se zachováte, ale jeden z vás musí odejít dozadu. To už taky dobře znáte, že vzadu je taková speciálně zařízená místnost, kde se konají jisté činnosti. Dnes je tam odborník na konstruování papírových vlaštovek. No a náš soutěžící se musí učit sestrojit co nejlepší vaštovku. Ano, já vám řeknu důvěrně Jiří a zeptám se vás, Jiří, jestli chcete už odpovídat, nebo jestli chcete si ještě rozmýšlet. No tak radši bych se do toho pustil hned, i když jsem tak trošku nervózní z toho. Jak chcete, je to váš čas, gong naběhl. Mně totiž přišlo, že ta otázka se vybírá, nebyla vybrána otázka, ale spíš ten, komu byla položena, tak jak jsem to tady
viděl. Mám pocit, nebyli jsme spolu někdy kránu takhle doma? Ne, ne, vy, ale to je váš případ. No, když už jsme tak důvěrně v naší rodině, tak necitlivě jste tam zapadli, tak dobře. Tak já bych, protože to je běžný zvyk, jako to jste zřejmě tak pochopil, tak bych měl ten nápad, aby tento zvyk nebyl pravidlem, aby to mělo výchovný dopad, takže bych se ho snažil odstranit. A takže už předem, když budu vědět, že k takové scéně dojde samozřejmě, to je logický po tolika letech, že jo, tak já bych se snažil tu manželku nadirigovat do takového prostoru, kde vím, že právě ta, a teď nevím, jestli to můžu říct nahlas, ona možná kouká, ta váza, co jsme ta čínská dostali od naší tchyně, od mojí tchyně teda k svatbě, že jo. Tak a protože si myslím, že ona na ní hodně jako lpí, tak já bych ji tam nadirigoval v tom momentě takového rozrušení a to ona ji popadne, třísne s ní vozem a to jí dá do té míry zabrat, že už to asi nikdy neudělá. Tak to je vaše řešení, děkujeme. Dochází k výměně, vy půjdete do salonku. A Jardo, vem si napaškal teď. Já jen tak rychle, protože vždycky jsme se tak ptávali, jak se vám dařilo sestavit se strojbou. Dařilo, celkem to šlo. Skutečně naučil jsem se jednomotorová letadla, dvoumotorová letadla, třímotorová. Děkujem, stačí, děkujem. A co, otázka, jste připraveni nebo potřebujete chvíličku na rozmyšlenou? Já si myslím, že na tohle žádný ženatý manžel, nemusí čekat. Já totiž jsem se akorát chtěl zeptat, vy od někud znáte moji ženu? Taky. Ne. Já totiž tím pádem, já bych vás chtěl vyvést omyl, ona zásadně rozbíjí jedině porcelán. Žádnou keramiku. A nevýhoda, míšeňský porcelán. Po babičce dostali. Katastrofa, babička mrtvá, porcelán rozbité. Já vám nevím, uvažoval jsem už o tom. Asi čas půjdu... vám běží, jo, zatím jste nám řekl historii vaší rodiny. Řešení. Jít do porcelánky dělat. A nebo do slušovic. Tak to je vaše řešení, chcete k tomu dodat ještě něco? Já myslím, že snad ani ne. Tak v pořádku, poroci, děkujeme. Pamatujte si. No a Jardo, teď je to na tobě, ty bys si měl vybrat lístečky od porodců. Já vám maličko na rozmyšlenou dám, ale nemůžeme zdržovat. Mám tu první jméno, mám od vás také, od vás také. Já už vím, jak to dopadlo. No řekni nám to, Jardo. Dopadlo to 2-1. A neřekneš pro koho? Neřeknu, ať řeknou nejdřív porodci, proč tak učinili a zkontrolujeme. Dobře, vemem to od jedničky, Otakar Myslivec. Já jsem se rozhodl pro Jiřího Malého, protože dost jako s ním cítím. Hovořil od chýmy. Bych vám připomněl jednu příhodu, která se stala teda mému příteli. Myslete si třeba, že se stala mně. Tchyně s nadšením vypráví. Vidět Neapol a zemřít. Zdeď to zaslech. Připravujte si, maminko, zavazadla, já vám to zaplatím. Ano, děkujeme. To jsem se rozhodl pro Jiřího Malého. Jiří Malý má tedy jeden hlas zatím. Lída Roubíková dala hlas komu? No, mně se to zdálo docela chytrý. Ano. Jeho řešení. Ano, tak taky Jiří Malý ano, dostal. Ano, také, Jiří ano. Malý. Ano. Dobře. A Vlastimil Bedrna? No, tak já tedy jediný jsem dal Petrovi Danielovi a to z toho důvodu, že mě se zalíbil ten zaměstnanecký poměr s tou porcelánkou. A jinak jako bych chtěl dodat to, že je to v podstatě ta otázka, to je můj případ. Já jsem taky pod pantoflem. Taky jsem pod pantoflem, ale já většinou toto řeším, tuto mstu, jak si se u mě projeví, tato msta se projeví u mě tím, že já končím v hospodě na Liškách. Takových případů podobných je tam pochopitelně víc. Se líbí, že se v téhle ty soutěži každý tak mimo děk přiznává k věcem, který by jinde neřekl. Že? Děkujem. Mně tady napadlo, že nějaká hospoda by se rovnou mohla jmenovat pod pantoflem. Že? V každém případě ale víme, že 2-1 vyhrál Jiří Malý. My gratulujeme. Že Jiří Malý se stává učedníkem humoru, že ho pozveme do dalšího kola. No a že Petr Daniel jako učedník může nastoupit do porcelánky. Ale my pro něj máme pochopitelně odměnu, tak jako vždy. Můžete si dokonce přečíst nahlas, nebo i přečte Slávek. To je taková cena útěchy. Sestrojíte-li do 2 let létající kolo,
které zatíženo pilotem ulétne 200 metrů, Antonín Bubeň kolo od vás odkoupí. Tady to máte, jdete si toho Bubeníka podepsat. No a na tuhle chvíli já jsem se těšil, chlapci, což kdybychom teďka společně začali pouštět ty vlaštovky, co jste se naučili. Já to z dětství mám strašně rád a byl bych moc rád, kdybychom si to... Slávku, všichni čekají na film, co pak jsme ty malí děti. No, byli bychom rádi, ne? Byli bychom mladší taky, ale nevadí, tak ať se pustí film a my půjdeme na louku si někam pouštět ty vlaštovky, ano? Ano, máme tu ovšem další soutěžní dvojici, poprosím oba dva muže, aby sem k nám přišli. Přichází Vladimír Sklenička a Vlastimil Drábek. Už je tady, pěkně máme, dobrý vítáme. Den. Tak to je Vladimír Sklenička. Vy jste odkaď, prosím vás? Skladna, prosím. Skladna, jaké je vaše povolání? Pracuji jako dělník ve spojených ocelárnách. Ano, těšil jste se na náš pořad? Těšil. A dobrovolně jste se přihlásil nebo pod nátlakem rodiny? Úplně dobrovolně. Tak vám gratuluji k odvaze. Já bych to s vámi vzal stručněji, prosím vás, odkud pocházíte? Skladna. Ano, kde bydlíte? V Kladně. Prosím vás, kde jste zaměstnán? V SOMP pracuji jako dělník. Pardon, vy se znáte nějak? Ne. Skutečně se vidíte? Tak seznamte se, ať se poznáte na pracovišti. To je zajímavá schoda. No, já bych měl rozlosovat, kdo z vás začne odpovídat jako první. Jako každý pořad to ostatně provedu velice vtipným a originálním takovým způsobem, nevšedním, řekl bych dokonce, který vás jistě zaujme, budete se při něm... Slávku, nechválit se, nedělat z toho vědu, jdem. No jo, když si myslíš, že je to tak lehký, Toníčku, jak si to rozlosuj sám. Jistě, no? Prosím soutěžíce, aby přišli ke mně. Pozor, dávám vám otázku. Kolik si myslíte, že měřím kolem pasu? No, vysokatý chlapec. 117. A vy? No, já takových 130. Dobře, uděláme kontrolu. Mám tu kontrolu, to snad víš z hlavy, ne? U mě se to totiž mění od hodiny k hodině podle toho, jaký je papuhama. Dobře. No, já bych to dal na kameru.
za tajem dech. 137, vy jste vyhrál. Vy jste vyhrál. Chcete odpovídat první nebo druhý? Takže bych mohl jako druhý. Vy budete druhý, vy první, vraťte se k nápovědům a můžeme pokračovat. Vítáme vás tedy znovu. Promiňte, já jsem tam u toho pasu nebyl. Vy odpovídáte jako první nebo druhý? Jako druhý. Jako druhý? Jako druhý. My vás teď seznámíme s otázkou. A ta otázka je tady. Všichni vidíme. Poprvé, Slávku, čti. Jste neprůbojný člověk. Do autobusu, kterým jezdíte do práce, se dostáváte jako poslední. Nikdy si nesednete. Jak se zachováte? Můžete rozmýšlet, jak se zachováte. V salonku čeká, pro vaši informaci, doktor Jan Novotný, který naše soutěžící naučí, jak správně si čistit chrup. To je velice praktická rada potřebná, že? Je to rada praktická, potřebná, je to také tak trochu naše zadosti učinění. My jsme dostali několik dopisů, v nichž odborníci psali, že náš pořad není poučný, a tak právě tímto způsobem odpovídáme na tu kritiku zubnímu lékaři Františku Krupovi z Prahy. Nebo doktoru Otto Waldmanovi, který psal podobně. My pevně věříme, že budou poučeni oni dnes. A budou spokojeni. No a myslím, že bychom se pomaličku mohli věnovat našemu soutěžícímu číslo 1. Čas běží. Chcete čas na rozmyšlenou? No, já bych to snad rovnou. Prosím, jak si přejete, můžete odpovídat. Tak já bych teda mohl zvolit metodu takzvaných převleků, to znamená, že vzhledem ke svým vousům, tak bych mohl vystupovat jako neduživý stařec. A nebo zase vzhledem ke své postavě jako nastávající maminka, ale pochybuji, že bych obměkčil srdce některých cestujících, tak jsem si vypracoval cestou do práce, protože já taky jezdím autobusem MHD, tak jsem si vypracoval metodu takzvanou revizor. To stačí, když tam poslední vejdu a řeknu revizor, je tady revizor a můžu si vybrat. Děkujeme vám, mně se to líbilo. Dochází k výměně. Vladimír Sklenička bude odpovídat. Teď mě napadla taková vtipná hříčka, vy jste si čistil zuby, jste vám nabídli skleničku a vy se sám jmenujete Sklenička. No, to bylo jen tak pro zasmání, nic moc, jo, ale rozhodí. Já myslím, že bychom se mohli krátce podívat dozadu, podívejte se všichni společně na ten obrázek. Došlo nejen k výměně soutěžících, ale ku podivu i k výměně kartáčku, že? To bylo na náš zásah. Televize chtěla dát jen jeden. Poprosíme o zahájení časového limitu. Ano, a vy můžete povídat, nebo můžete použít rekvizity. No, to nebudu. No, asi bych to udělal tím způsobem, že bych se tvářil trošku zdrceně, vstoupil bych do autobusu a řekl bych, hrozně mě bolej nohy. Prosím vás, pusťte mě někdo sednout, já jsem útek z infekčního oddělení. No tak jsem zvědav na porotu, protože mně se líbily odpovědi obě. Soutěžící se nám vrací ze salonku a s ním přichází. Vy jste si čistil nejenom zuby, ale i vous. No to je... S tím jste to vzal, doktore, z hurta. Já jsem vás požádal o to, abyste přišel ze salonku mezi nás, protože jsem se vás chtěl zeptat na několik zásadních věcí. Zubní kartáček byl vynalezen kdy? No, u nás se zubní kartáčku používá od 20. března 1840. Ano, čili hned krátce po Mezinárodním dnu žen. Stejně zajímavé, že zubní kartáček byl vynalezen už v roce 1840 a dodnes někteří obyvatelé o jeho existenci nevědí. Proto si myslím, že doktor by mohl i na kameru nám předvést ještě jednou, jak správně čistit. Někteří to ještě nevidí, proto asi... Ve 30 bodech bych stručně zopakoval. To bude stačit. Takže zuby si čistíme pravidelně vlastním zubním kartáčkem. Nejlépe po každém jídle. V časové tísni se spokojím s čištěním
ráno a večer pod... Pardon, já dovolte, půjčte mi chrup, tedy tenhle ten. Já jsem si vzpomněl, myslím, že by to byla slušnost, dělává se to v televizi. Já moc děkuji Markétě Pekárkové z Prahy, že nám chrup půjčila v této instruktáži a dokonce se zavázala, že než ji ho vrátíme, se bude ochotně živit kašovitou stravou. Moc děkujeme, moc děkujeme. Já bych měl malou opravu, promiňte, prosím. Čiže to byl chrup? Markéta Pekárková. Ne, promiňte, prosím, děkujeme Jeleně Bernáškové. Ne. Bernáškovou mám tady. Pamatuju. Vrať to doktorovi. Vážení, zanechte už těch zubních skeletů a zeptejte se radši poroty, jaký je výsledek. To bychom mohli. Ano, já jako obvykle jdu a vyberu lístečky, že? Děkuji, Skleniška. Tady, mám to. Ano, tak my už víme, jak to dopadlo, nebo ví to vlastně Jarda a my se teď zeptáme zase na váš názor. Oblíbenec? Já jsem se rozhodl pro pana Drábka, neboť i ta situace v autobusu je mi známá, když takhle chlapeček vypráví mamince. Seděli jsme s tatínkem v autobuse a najednou na jedné zastávce přistoupila blondýnka. Tatínek říká: Petřičku, uvolníte paní místo. No ale to je přece Petřičku správně, jenže maminko, já seděl tatínkovi na klíně. Ano, Lída Rubíková bude tak vlastně. Já jsem vybrala pana Skleničku, ano, říkám to správně. Velice mě zaujala ten jeho fígl předstírat, třeba skvrnitý tyf nebo něco takového. No tak zatím je to 1-1 a rozhodl vlastně Bedrna. No já jsem se rozhodl pro Skleničku, poněvadž tu Skleničku mám občas rád. Ale ono se tady všechno na mě hodí. Já jednak nejenom, že jsem pod pantoflem, já jsem taky neprůbojný člověk. Já bych to řešil asi nějakou velikánskou krabicí, co se převážejí bramburky nebo tak, převázal špakátem, abych vzbudil lítost té tramvaji nebo v tom autobuse, a tím bych tam spal, snad by mě někdo pustil. Mě tak. No, pro nás je důležité, že a hlavně pro Skleničku, tady pro Vladimíra Skleničku, že zvítězil. Já vám moc gratuluju, přijmete moji ruku, doufám. A vám gratuluju taky, protože vaše odpověď byla, myslím, vtipná. Bohužel, jako měl jste malou smůlu, ale přesto máme pro vás cenu útěchy. Ano, příště budete mít možná velkou smůlu, že, jak říká Slávek. Tady je, prosím vás, ten cena váš útěchy. Dáreček. Ano. To, co tento dopis vybrat. Vám udělá radost, zejména jste-li rybář. Od zítřka se vám povoluje lov žížal ve volné přírodě. Já myslím, že to je hezká cena. Prosím vás, kdybyste tohle povolení nezneužíval, nějak neplundroval přírodu, lovte jenom to, co sníte, to, co budete potřebovat. Ano, děkujeme vám také. No a... Teď nevím, jak dál. Tak bychom se snad na Toníčka obrátili. Aha, no jo. Tak to je pěkný, jo. Tak to, šel jsem na svačinu, to je mu podobný. Zase na restaurace splní plán. No nebudeme se tím zabývat a podíváme se na film. Mačkáte se ráda? No dovolte. Pardon, vás jsem se neptal. Mačkáte se ráda? Já ani ne. Ale jak se na vás dívám, tak radši se mačkají ostatní na vás. No, takový jako jste vy. Děkuju. Podle vašeho vzezření soudím, že jezdíte často na černo. Dovolte, mezi námi, já jsem revizor. Seděl jste už někdy? V autobuse? Ne. Pustil jste už někdy někoho staršího sednout? A kolik si myslíte, že mi let, chlapečku? Да.
Všechno ven! Člověče, vy jste se snad zbázil. To je kyselina. Dobrý je to. Film pěkný, ale Toničku, ty si jdi sednout na svý místo. Kdyby si napovídal v divadle, tak se nikdy nedohraje, člověk. Dovolím. Těžko dělat humor, když kručí břiše. No, humor tady děláme my, ty si pěkně sedni a napovídej. Ty seš nápověda. Vážení přátelé, konečně tedy nesvědomitý nápověda usedl a my můžeme rychle pozvat poslední soutěžní dvojici našeho dnešního pořadu. Tak pojďte. Máme je tu. Já vás poprosím o vaše jméno. Ladislav Blažek. A z kterého města jste? Nebo? Karlových Varů. Karlových Varů. Těšil jste se na pořad? Velmi. A jak vlastně jste se dověděl o našem pořadu? Tak já jsem psal na jednu z těch vašich otázek a tak jsem si rozhodl, že se společensky znemožním. Ano, tak já vám gratuluji k odvaze. Ano, stejnou možnost teď budete mít i vy. Slyšel jste, ano. Můžete se znemožnit. Jak se prosím jmenujete? Zdeněk Blažek. Ještě jednou, moment, vy jste Ladislav, vy jste Zdeněk. Ano, řekněte nám taky několik drobností o sobě, odkud jste přijel. Já jsem přijel až z Podolí, tedy z Prahy. A zatím jsem se ještě na soutěž nepřihlásil, já jsem tady víceméně náhodou. Nebudeme dále pitovat, jak dlouho vy jste jel z Karlových Varů a vy z Podolí, protože asi bychom prohráli, že? No, já si myslím, že teď už musíme přejít, no ale k čemu přejdeme? To já nevím. Přejdeme k rozlosování. A, rozlosování. Já mám teď úplně speciální nápad. Já se prosím jmenuji Jaroslav Suchánek. Dobrý den. Jaroslave, nedělej si reklamu. Opaku, nedělej si reklamu. Rozlosuj to jinak trošku. Ano. Takže chtěl jsem rozlosovat jinak, ale využijeme příležitosti. Rozlosuj takto. Jaký nápoj má Antonín Bubeník ve své termosce? A máme ho. Žádný, právě jsem všechno dopil. Takže... Takže Jardo, rozlosuj to. Ano, rozlosuj tedy. Bubeníkem. Tak, jak jsem původně chtěl, prosím, otevřte knížku na kterékoliv straně. Nejdřív vy, prosím, Ladislave. Tak, pamatujte si 269, rozevřte vy. Vy máte 205, myslel jsem si číslo 270, vy jste tedy vyhrál a budete soutěžit jako druhý, ano? Jako druhý. A teď už vám zadáme otázku. Otázka je zde, otázku můžeme přečíst. Jste lékař a máte noční službu. Pacientka, ke které jste zavolán, vám řekne, že nemá žlučníkový záchvat, ale že si chce s vámi zahrát karty. Jak se zachováte? Ano, a pokud jste si zapamatovali text při plynném čtení Slávka, můžete se rozhodovat a rozmýšlet, co jim dáme vzadu za úkol. Ladislav Blažek šel už do salonku, tam čeká Magda Čechová, která se zabývá jógou a bude soutěžící učit několika trikům jógy. To se hodí při stresových situacích, když se člověk potřebuje dostat do kondice. No, Jardo, ty se sám zabýváš jogou také? Já ne, ale podívej se na ty obrázky, já si myslím, že jsou velice zajímavé. No nic, čas nám ale i tady vepředu už musí běžet. Chcete si rozmyslet? Já bych si to rád rozmyslel, kdyby to bylo možné. Ještě? Máte už několik vteřin, protože běží vám čas. Jinak si rozmýšlejte, je to váš čas. No ne, nebo poprosím kameru, aby ukázala detail, jak myslíte. Tak. Já se nemohu soustředit, protože je tady ticho, já bych chtěl poprosit, jestli by mi pan Šimek k tomu nemohl preludovat. Aha. No já tak to si ticho, už nesnesete. A chcete jaký nástroj? Co kdybych vám zpíval? Jenom nestačil by to. No tak můžete zpívat. Ne? Ano. Jadadí, jadadá, tí, tí, tí. Jen mi neusínuj, ty můj malý vousáči. Radši ne, prosím. Dobře. Hlavně odpověď, za chvíli se vám přesypou hodiny a nic jste nám neřekl ještě. Tedy já bych předpokládal, že se jedná ze strany té pacientky o fintu.
Jo, takže bych ji musel nejdřív vidět. Myslím teda tu pacientku. Kdyby mohl pan Bubeník, že by mi demonstroval pacientku. Tam bylo ale napsáno žlučníkový záchvat. Já kdybych přišel na pokoj a zjistil bych, že pacientka je pan Bubeník, tedy, tak bych zřejmě trval na tom, že se jedná o žlučníkový záchvat. A žádal bych, protože nemám rád okolky, aby byl okamžitě dopraven na operační sál. Pokud by ta pacientka byla bez urážky o něco štíhlejší, tak bych zase trval na tom, že se jedná o žlučníkový záchvat, ale doporučil bych, aby pacientka byla převežena na samotku a kde bych se jí snažil uklidnit a rozmluvit její potíže tedy. Všechno. Já, ale nezlobte se, já jenom tady, ona vám měla říct, že si chce s váma zahrát karty, to jste vypustil. Já jsem říkal, že bych trval na tom, že má nebo nemá. Ne, já zrovna to nedošlo, na to došlo po roce. Kliničku, ty si sedni. Výměna v salonku. Přichází Ladislav Blažek z Karlových Varů. Můžu vám říkat, Ladislave? Můžete, klidně, Slavo. Jenom kvůli rozeznání, nedůvěrně. Taky bych vám mohl, že jste z Karlových Varů, říkat třeba zřídlo, ale líbí se mi prostě Ladislave. No, já myslím, že bych odložil brašnu lékařskou, abych se říkal, bych, ale to je paní Vonásková, my se věce známe, paní Vonásková, já už jsem váš jeden záchvat léčil, tady mám poznámku, ano, Vonásková, záchvat žlučníku, stalo mě to 26,50, protože měla cinknutý karty. Tak to už teda, to už tentokrát paní Vonásková nebude, víte, já si napíšu dneska terapii, tak to bude Vonásková, žlučník, důkladné puštění žilou, protože mám dneska svoje karty, paní Vonásková. Jeden, rozdávejte, nezdržujte, pač takovej pacientu, jako vy je dneska vás. A i mě spad kámen ze srdce, protože tentokrát jsem to pochopil. Ano, to bylo. Soutěžící jsou tady oba, Jarda se vydá k porodcům. Porodci budou tak laskaví, jste se už rozhodli, odevzdají lístečky a já to nebudu prodlužovat, hned se ptám na názor. Nejprve oblíbené z diváku. I třetí situaci znám, když má někdo něco nejraději. Neříkejte, že nápovíte zase nějakou anekdotu. Fotím a nejraději fotím vegetariánky. Oni se usmívají na čočku. Prosím vás, komu jste dal svůj hlas? Dal jsem hlas Ladislavu Blažkovi, to jsem neřekl. Ne, to jste zapomněl v tom popru, a to nevadí. Se stalo. Druhá porodkyně. Já jsem obdařila rovněž Ladislava svým hlasem. Je to velice čestný mariážník, jak je vidět. 2-0 a vy už jenom do počtu tedy. Já jsem se rozhodl pro Ladislava Blažka a mohu říct proč jako? No dokonce musí. Jsem se pro něj rozhodl proto, že ho tak trošku znám z Karlových Varů. Děkujeme pěkně. Takže 3-0 vyhrál Ladislav Blažek, s vámi se setkáme, protože vy jste náš nový učedník humoru, my se na vás těšíme pro příští kolo. Vy dostáváte zase tu naši natištěnou odměnu, takže kdybych mi ukázal, já ji přečtu. Prosím. Knoflík, který jste nalezl, je váš. Noste jej u sebe. V případě setkání s kominíkem se za něj můžete chytit a přát si něco hezkého. Ano, ten knoflík je tady. Knoflík, který jste skutečně nalezl, to vám dáváme. Gratulujeme a zveme vás teďka společně do biografu. Podíváme se na krátký film, který je tak krátký, že mu věnujte pozornost, nevyplácí se ani usnout. Jsem ráda, že jste přišel. Děláte dobrý dojem. Hledám paní Veselou. To jsem já. Prosím, pozadě. Vy máte žlučníkový záchvat? Ale co vás nemá, hlupáčku? To byl takový píkl. Já jsem zdravá jako rodička. Proč tedy? Nudím se. Chci si zahrát karty. Umíte boko? Sejměte si.
velká dáva. Sedma. Eso. Mám bank. Co tady děláš, Bělobo? Nejste opilej. Já si tady poslouchám hity z Respíry a vy mě tak... Promiňte, paní Beránková. Vy mě znáte? Ano. Ne, totiž to je tak. Volala nám vaše sousedka se zhora, co bydlí nad vámi, že jste jaksi z Nernoma. Chytlo. Že jsem se jako zbláznila, jo? Tak nějak. Že mám jako amok, jo? Počkej, tohle já ti nečaruju. Prosím? Paní Veselá, o co se vám jedná? Jde o hoko. Hoko? Ale. Dneska jsme už hráli dost. Jděte si hezky hajnout. Dobrou noc. Pořád, jak byste se zachovali, se chýlí ke svému konci. Moc se těšíme na vaše dopisy. Budeme rádi, když nám napíšete dokonce i situace, které by podle vás měli řešit naši soutěžící. Samozřejmě zmiňte se i o tom, kdo se vám nejvíce líbil. Zvolíte tak svého oblíbence do poroty. Ano. A kdo by se chtěl zúčastnit naší soutěže, ten by měl napsat i řešení naší další otázky. Ta zní takto. Běžíte koupit své ženě v poslední chvíli kytici k narozeninám. V květinářství je však inventura. Jak byste se zachovali? Napište nám prosím na korespondenční lístky na adresu Československá televize, hlavní redakce zábavných pořadů Jindřišská 16, 3150 a do levého rohu napište heslo naší soutěže, jak byste se zachovali. Těšíme se na shledanou v příštím pořadu. A na výroky Antonína Bubeníka nehleďte. Thank you.